Tak už mám malý plán, kam ty koleje povedu. A povedu je nahoru, nahoru. Doufám, že se to bude počítat. Když to nemluví něco o tom, že to má být v přímém směru. Snad se počítá to, i když jdu takhle do strany. Takže se furt vzdaluju. Uvidíme. Tak dáme nahoru, bych mohl vjet. Aha, muzik je tady. Proč tady není bedna? Okamžitě mi to někdo vysvětlete. Dělám jiný prkna. Co jsem to vyrobil, to jsem nechtěl. A tohle jsem chtěl. Co se tady dělo? Nic, jo. Tak se bude dít tohle. Tak a tam dám vozík. Když takhle šikmo, tak já to musím vzít takhle rovně ještě a pak to vzít až tamhle nahoru. Někudy. Krávně tady stojí v cestě ten sloup. Takže teď toto vemu. Počkat. Jo, dobrý. Vemu to prostě takhle. Zase šám někam jinam. Ne, šám dobře, ale nestavím. Vyjel a jel tady horem. To by asi mělo smysl. Taková horská dráha trochu. Na línu nemám samozřejmě. To je ale jedno. Ne, stůj! Ne, ne, to už vůbec ne. No mazej domů. Color.
nemůžu. Jak to, že se sám rozjel? To má fungovat jen, když v tom sedím. Tady plbnu. Aha, ona není napájená, tato, no. Ještě potřebuju tohle. Do výbavy. A tady taky. Tady. A tady. Takhle ne. Takhle taky ne. Tím nechám, radši to sundám, nebo mi to se ujede někam. Spát, spát. Aha, no, tak nic, no. Potřebuju nůžky. To není chytrý, to ne. Nůžky nejsou chytrý. Jsem to chtěl původně postavit po listí, ale... Když to listí vemu a někam ho položím, tak ono tam zůstane? Asi jo. No, tak to tak udělám. Když jsem to tak vymyslel, tak to tak udělám. Potřebuji někde nějaký stromy oholit. No, tomu říkám stroj. Nebo tě taky oholím. Tak doroste to, nebo to nedoroste, nevím. Zatím mě to nezajímá. Takže teď. To vemu. Dostane chybějící část. Docela dlouhý. To vyšlo. Už takhle podrandím. Tamhle. Bych možná chtěl tamhle. Ještě kousek. Ještě kousek. Těžko odhaduje, no nějak takhle. Tak. Já bych tam asi došel. Začal to budovat od tamtať, ať se tady někde setkám. Mám lopatu.
si to měl označit. A to je jedno. Důležitý je výchozí bod nahoře. Ono, tady bude někde zastávka. Asi tady na té plošině. Tady jak je to připravený. Takže, kde mám ty stromy? Takhle by to mohlo být. A takhle bych šel dolů, dolů. Zdravíka mi to vyjde. Dolu to se mi bude dělat blběž. Až bych řekl, že se mi to nebude dělat vůbec. Sakra. To je situace. Musím takhle skočit, no. Trošku to, to je ono. To mi rozhodně nevystačí. Já jsem myslel, že tady pojedu už po zemi. Že tady je to moc vysoko, sakra. To je blbý, to je blbý, to ne. Tady musím jít po zemi. Takže tady to, takhle si to označím, že tudy to pojede. Tudy takhle pojedu, pojedu, pojedu. Tady budu muset... Ne, nebudu tady zahýbat. Vemu hlínu. Takhle vyjedu nahoru. Takhle, takhle, takhle a jsem tady. Jo. Takže pojedu tudy. Tady to tady můžu zrušit. Kde jsou ty nůžky? Šáhnu. Wow. No. Tak místo nůžek si dám hlínu a jedu. Takže kostička, kostička. Tohle jsou dvě kostičky. Ježišmarja, tady to ta zase nepůjde. A důležitý je, že to bude tady nahoře. Au. Takhle. Takhle. Pak to když tak vyplním. Fungovalo. Oh.
tam je hlína. To je situace. Je vajco. Materiál, abych to mohl dodělat. Já jsem teda zvědavý, jak to pojede. Jestli tam vyjedu vůbec. Jestli mě určitě dojdou koleje zase. Tady bych to mohl takhle spojit. To není taková past. Já jsem skončil. Takže tak. Tady to bude složitější trošku. Já se na to najím. Zkouším svůj skill. Jednoduchý. Jo, trefil jsem to. A sakra. Tady stejně budu muset nějak dělat nějakou pomůcku. Zemi. Tenhle strom bude trochu pročísnutej. A dej sem nůžky. Ať to jde parádně. Tady si jedu. Když bych to mohl brát horem nějak, ale mu to asi půjde mi. Takhle, tady mě to praští do hlavy. Je mi naprosto jasný. Takhle pročísnu víc. A sakra strom. Vyjedu. Kde jsem to skončil? Jsem skončil někde na stromě, ne? Teď musím dát nějakou značku. Tak kde je ta moje dráha? Třebu se dostat nahoru. Sakra je. To je někde tamhle až. To jsem zajel hodně daleko. Tady. Vedle stromu tudy. Jo, takže já pojedu takhle. A tady asi sjedu dolů. A pojedu po zemi.
teoreticky mohl jet po zemi celou dobu. Sakra, jak mě to tady mate. Mňam. A další mňam. Vajíčka by šly, ale co endermeni? Takže tudy já jedu. Jo, takže. Takhle, to jsem měl někam zbytečně daleko až tamhle. Tady. No, tak to já taky pojedu po zemi, když už jedu tamhle po zemi. No, to můžu asi celý zkuchat. Ne. Se tam teď dostanu takhle. Tak. Tady to zalomím takhle dolů. Budu se vykopat. Jo, ten trochu očistím. Takhle. Musí všechno pryč. Vyjedu nahoru. Tady pojedu rovně. A tady bude strom. Jedu správně. Jo. Takže ten to odnese. Tady a je to. To na mě praští do hlavy. No, jsem to plánoval tudy. Jo. Tak, je rozdvojka. Takhle to pojede, takhle to pojede, limit A a takhle. Takže já jdu na začátek. To je tady. Tak a teď jdu pokládat tady ty napájecí. Nějak tak od voka zase. Tady. Takhle. Že tam jak to pojede do kopce, tam to bude muset být asi trochu víc. No, tady budu muset postavit šutry. No, tak takhle ne zrovna. Směrem jsem je dával doprava, doleva. To asi jedno, tamhle to vpravo, tady to vlevo. No, to je dobře, aby to bylo na stejno, tak to dáme sem. No, nevím,
nevím, proč to dělám takhle složitě, když línu mám. Líno. Tak. Tak podám sem doprostřed někam. Pak někam sem by to mohlo být. Vyjedu sem, tady se zatočím, sjedu, a tady by mohly být napájený. Tak. Tady, před kopcem, tady to bude chtít asi častěji. Osmi. Přibližně. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A sakra. Osm. Ne, tohle musím zničit. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Začnu klást. Co to je, co to? Jak jsem tohle vyléz? Jsou věci tohleto. Teď zase nemám koleje. Teď mi zase došli. Až tady jo, tam asi nevyjede, ne? Radši sem dám ještě jedny. Další došli, ale jo, to mi vyjde. A je to. Teď jsem na to zvědavý, jestli to vůbec vyjedu. Si sednu do vozejku. Tady je. A jedem. Zatím to sviští dobře.
nic nepláclo do hlavy. A sakra. Ne. Pojď sem, vozejku. Nevím, jestli mi to chcíplo tady, nebo až tamhle. Budu předpokládat, že i tady. Asi dá dvojnásobek. Raz, dva, tři. Co to je, tohle? Bych to dal spíš sem. Ty normální ještě potřebuju. Tak. Tohle bude asi moc daleko, no, uvidíme. Masakra. Tady budu muset nějak zadělat tak. Tohle a ještě napájení. Tak, teď jsem na to zvědavý. Skočím. Jsem nějak dole. Stůj. Vozejku. Ježíši Maria, stůj. Proč jsem takhle blbě? Stanici. Tak, tady bude přestupní stanice. Jsem šoupnu krafťák, tak jsem šoupnu bednu. Do bedny šoupnu vozejk. Další vozejk si nevyrobím, takže si vozejk zase vemu. Chtěl by to ještě trošku
si to. Trochu přiložit, ať to jede nahoru rychlejš. To se otvavělo. Tak. A jedu domů. Taková výška. Už, ale chci tohle. Tohle je zbytečný. Dojedu na druhej ten. Já už vím, proč to ten vozík rozjelo beze mě. Ono to myslím brzdí jenom, když to není napájený. A ne, jestli v něm sedím nebo nesedím. No, nevím. Potom se vydám na krávy, nalovím nějaký kůže na knížky, abych mohl enchantovat. Potřeba v každé stanici. Znamená tohle. A já nemám dřevo. Takhle. Bedna. To je asi všechno. Nějak vyhladověl. Ještě jednu věc bych chtěl pořešit. Že to asi nepořeším. Protože nemám tmavý dřevo. Že bych ho zpracoval, jsem ho tady totiž viděl, něco jsem s ním dělal, asi jsem ho sdělal, no, se mi nelíbí na střeše. Nelíbí se mi to, jak to tam je udělané, jinou barvou. Tak. To sice můžu takhle vyměnit, ale... Stačilo zatím.